K dnešnímu dni jsem vydal 6 knížek a tu 7. jsem nedávno dopsal. Řekl bych, že mám zkušenosti a to se bude hodit, protože v téhle hře jménem Writer's Rush se z nás stane spisovatel a budeme závodit s ostatními spisovateli ve snaze stát se tím nejlepším. Tak tohle bude zajímavý. Krásný dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dnešního videa, ve kterém se podíváme na hru Writer's Rush, ve kterém budeme psát knížky. Když mi vývojář téhle hry napsal, a že má tady nějakou malinkatou indie hru, kterou bych chtěl, abych si vyzkoušel, tak jsem nečekal, že to bude hra na spisovatele. To jsem vždycky chtěl. Nebudeme teda zahálet a vrhneme se rovnou do hry. Jméno Sterak, ne Steraj, Sterak. Budu muž, je mi, oh god, kolik 31, to už začíná být celkem problematické. Obrázek je úplně jedno, zvolíme si tohle a můžeme si zvolit typ personality, který nám bude pomáhat v tom, co budeme dělat. Já myslím, že zvolíme základního, protože ty plusy a minusy dohromady dávají něco, co nechci teď aktuálně pokoušet a vrhneme se rovnou do hry. I když psaní knížek je velice pomalý proces, tak naším cílem není nic jiného, než závodit s ostatními. A jak vidíte, jsme na levelu 6, samozřejmě, když tady splníme požadavek získat nejvíce prestiže, tak se posuneme do levelu 5 a bojujeme s Pablo Julio, to je asi Coelho, že jo, který napsal Alchemistu. Jeff Vicious, to nevím, kdo je, ale Andrej Volkovský, tak to je asi Sapkovský, který napsal Zaklínače. Perfektní, máme tady skvělou společnost. Naším cílem teda není pomaličku, ale jistě psát knížky, ale závodit, protože to bude celkem intenzivní. A tady vidíte naši aktuální prestiž. Tady vidíme prestiž peníze a moje publikum, které se postupně bude zvyšovat. Tady se můžeme dokonce podívat do levelu 1. George Murphy, to bude George Martin, Simon King, jasně, Skyler Alexa, to nevím, kdo je, a Wally Mad Dog, taky nevím, kdo je. V každém případě my se teda vrátíme zpátky na tady tenhle můj poslední bracket, nejvíc nikdo z nikdů. No a vymyslíme si teda první knížku, jdeme na věc. Jsem zvědavý, jak to bude v téhle hře fungovat. Teda vím, jak to funguje, ale moc rád vám to ukážu. Zvolíme si teda fantazii, uděláme Arilu, co budeme vymýšlet. Arila je Hero's Journey, což je jeden z nejzákladnějších archetypů, Young Adults 13 až 18 a pro všechny. V tuhle chvíli dáme teda Arila, ne Arika, Arila, já dneska nevím psát, nemůžu dát dvojtečku, Stříbrné město, perfektní, knížka číslo 1, uděláme si dokonce i research, který nám prodlouží proces psaní, ale to vůbec nevadí. V tuhle chvíli, jak vidíte, jsme se dostali na tady téhle timeline k tomu, že moje červená, jaká červená, zlatá čára poskočila nahoru, protože jsem získal 100 prestiže, víceméně jsem na Instagram napsal, hej, já píšu knížku, bude to fajn. To samé ale udělal samozřejmě pan Andrej Sapkovský, který v tuhle chvíli, teda ne, to byl Jeff Vicious, který začne psát Zaklínače a podobně. Nicméně mi to bude trvat ještě chviličku, protože děláme research, chceme zjistit, jestli to bude fungovat, chceme zjistit, jakým způsobem to vůbec mám napsat, důležitá část. Ale přesto jsem trouba a nezvládl jsem to. Získali jsme zkušenosti, ale nezjistili jsme víceméně nic moc, což je smutné, ale to se nedá nic dělat. No a teď přichází stejně jako v nějakém Game Dev Tycoon plánování. Hlavní hrdinka se bude jmenovat Arila, bohužel je to muž jenom, protože oni by museli přepsat texty a to oni neumí. No a my se musíme zvolit distribuci našich snah. Co budeme, na co se budeme teda soustředit? V prvním případě Hero's Journey je velice základní archetyp, který si, já myslím, že vystačí z 20%, to by neměl být problém. Možná trošku méně. Dialogy budou důležité, to ano, ale setting, magický svět je hrozně důležitý. Tím nechci říct, že takhle to je v Arile, jenom takhle si myslím, že takhle hra bude chtít, abych to udělal. Kéž by to takhle bylo jednoduché i v reálu. Já myslím, že to dáme takhle. Příběh 20%, dialogy 40%, to je jádro celého příběhu a potom samozřejmě zasazení, magický svět. Možná to trošku posunu takhle. OK, to by mělo být fajn. OK, já si zakládám na těch dialogizích, tak aktuálně posledních pár knížek se velice učím. Následně tady máme další věci. V první řadě to je emocionální tenze, což znamená, že máme tady nějaké, jak říkám, budeme prožívat emoce, anebo to bude akce. V tuhle chvíli já si myslím, že to bude více akce. Ono je to divný, když chceš akci, tak máš jet od ní, protože jí přidáváš procenta. Dáme takových 70 na 30, to bude fajn. Následně, jestli to bude intimní nebo epické, což znamená, jestli to bude spíše o té postavě, nebo jestli to bude na velkých bitvách a podobně. Já si myslím, že to necháme víceméně velmi podobně. Což znamená, že ano, jedná se to o postavu a podobně, ale je to o bitvách, které budou či světy a tak dále. A jestli to je jednoduchý příběh, definitivně je velice důležité. A na tom si konkrétně zakládám, aby příběh byl snadný, pokopitelný, čitelný. Vždycky nabízel něco dalšího, ale aby nebyl přehlcující. No a teď, dámy a pánové, nahoře vidíte procenta. V tuhle chvíli začínáme psát a jde to naprosto krásně. Jak vidíte, ostatní autoři už se taky pustili do psaní, samozřejmě, kteří mají lepší start, jiný start. No ale my se teďka musíme vybrat, o čem Arila vlastně bude. Máme na výběr ze tří věcí. Temnota nad městem. Arila, 25letá čarodějkyně, žije v městě jménem Corvus. Město se ponoří do temnoty. Podivné příšery ovládnou město a ukradnou obyvatelům jej magii. OK, to zní zajímavě. V krásné zelené vesnici žijou malé příšerky jménem Hoboti. Jednoho dne se jejich šéf, jejich starosta, promění na zlého. A najednou všichni budou muset zůstat doma a pracovat. OK, výborně. A pak je tady Titán. A ano, to je Arila je rytíř, který slouží království Ardénu, ale najednou zjistí, že přichází Titán, který chce ovládnout celý svět. Mně se líbí ta temnota, to zní celkem fajn.
Vrhneme se na temnotu. Začínáme psát a přichází Jeff, který v tuhle chvíli říká: hej, vsadíme se. Tohle je strašně důležité, jo. Tohle je velice, velice důležité, abyste nedělali na začátku hry, protože v momentě, kdy přijmete tenhle duel a náhodou prohrajete, tak se dostanete do minusových peněz. A to není dobrý, protože v minusových peněz nemůžete dělat vůbec nic. Já jsem teďka zamítnul duel a přišli jsme samozřejmě o prestiž, protože kdo by chtěl fandit někomu, kdo vzdá duel, ale myslím si, že z dlouhodobého hlediska je to strašně důležité. A jdeme na věc. Hlavně když ten první challenge je o prestiž, respektive o peníze. Takže. Máme tady vílu. Ve spánku Arila uvidí vílu, která jí dá, která jí vrátí magii, ale cena je příliš velká. Protagonistka získá zpátky své magické schopnosti v nesnadné bitvě s Lordem Temnoty předtím, před všema z její původní vesnice. A pak tady máme skryté strachy. Arila si zjistí, že příšery, které ovládly to město, žerou jejich strach, nebo respektive se živí na tom strachu. Ona ovládne svůj strach a zachrání sebe a to město. Ok, to zní skvěle, to zní tak správně klišé, že se mi to velice líbí. Až to je tak strašně fajn. To je fajn. V každém případě každé tiknutí je jeden týden, což znamená, že není to jeden den, kež by to šlo jako takhle rychle normálně. Nicméně teď tam, já pánové, byť už se to může zdát neuvěřitelné, blížíme se do finále, protože si musíme vybrat, jak to skončí. Arila se rozhodla vzdát se magii a žít bezpečný život. Nuda. Arila se nedokáže ovládnout svoje sny, město ovládnou nepřátelé a zabijou všechno. OK. A nebo Arila ovládne své strachy a zachrání město před zlýma příšerama a stane se symbolem naděje. OK, cool. Naděje a statečnosti, že jo. OK, zvolíme tady tohle. Tohle si myslím, že vytvoří celkem lepší příběh. No a teďka, dámy a pánové, už jsme teda skoro u finále naše první knížky. V tuhle chvíli ještě nevydal nikdo z nás autorů žádnou knihu. Já možná nebudu první, protože my budeme dělat nějaké ty revize, máme 55 chyb, které si musíme samozřejmě opravit. No a v tuhle chvíli máme všechno hotovo, můžeme si zvolit editora, budu to v tuhle chvíli samozřejmě já, protože nikdo jiný nemám na to prachy. Bohužel to nepůjde tak moc dobře a čím více člověk edituje, tak tím více to lidi nezajímá, víš, co chcou číst, to dává smysl. No a když se podíváme, tak pan Volkovský už vydal svoji první knížku a nazbíral mu to krásné body prestiže, což je nepříjemné. Máme teda první kompletaci hotovou, v tuhle chvíli tady máme 50 chyb, nicméně to je pořád hodně. Pokračovat v editování a jedeme dál. Pomaličku, ale jistě mi dochází prestiž, to není dobrý. No a zatímco J.D. Bolin vydal bestseller, to budeme mít tady někde v levelu 1. Ne, on to zvládl někdo na týru 2, děláš si srandu? Kdo to udělal? Ty vole, tak to je jako teď si začínám přijímat blbě, že jsem to neudělal já. To snad ne, to je v 5? Ty vole, jo, Rowlingová, jasně, že udělala Harryho Pottera. OK. Tak to není moc dobrý. My teda teď budeme provádět nějaké ty poslední revize, ať se postaráme o tohle. Nicméně v tuhle chvíli už nemůžeme pokračovat v revizích, protože jsme vyplýtvali veškerou naši prestiž a tím pádem už musíme vydat, nemáme víceméně sílu. Víš, co potřebuje to 0 peněz a 100 prestiže, my nemáme 100 prestiže, takže ať se mi to líbí nebo ne, knížka musí ven. A v tuhle chvíli získáváme teda zkušenosti. Psaní trvalo rok, editace 4 měsíce. To jsou úplně psycho čísla. To jsou úplně šílené čísla pro mě. Strašně dlouho. Moje knížky trvají půl roku i s editací. Psycho. Třeba bude dobrá, ale ne. Strašné. Nedoporučil bych to ani svému nepříteli. Autor si nemohl vybrat lepší. Ok, tomuhle se to zapomněl, to líbilo. A co si myslí normální čtenáři? Vypadá to celkem jako je to 2,2. Není to moc dobrá knížka. Nicméně, dámy a pánové, začínat se někde musí a máme tady nějaké základní prodeje, které vygenerovaly nejenom prestiž, ale zároveň i peníze, které můžeme využít k tomu, abychom si nakoupili nějaké věci, což znamená, že pokud bychom si chtěli nakoupit nějaké témata nebo nějaké speciální tohleto, a dokonce si můžu koupit, koukej na to, generace 1 psacích strojů, které přijdou později, protože jsme v roce 1997. To ale nebudeme dělat, protože tu prestiž, kterou jsme nazbírali právě teď, využijeme, abychom napsali další knížku, která bude úplně terno. V tuhle chvíli to bude sci-fi a co bychom mohli napsat za sci-fi? Postapokalyptické sci-fi. Ok, já jsem to nechtěl vybrat, ale máme to odemčené. Dáme si Young Adult pro všechny a bude se jmenovat Odkaz lidské mysli. Perfektní. Opět s researchem a jedeme. To je moje druhá série, by the way. To je úplně skvělý, že to můžeme takhle, že to můžeme takto reflektovat. Já doufám, že moje knížky v reálu jsou lepší než tady tyhle 0,1 hodnocení, co se nám tady podařilo, ale věřím, že tohle je začátek, že se nám to podaří. Perfekt, dokonce se nám to podařilo. Podívej se na to. Sci-fi a postapokalyptická je skvělá kombinace, vypadá to dobře. A máme teda velkou šanci, že to klapne. Dokonce tím, že máme research hotový, jsme snížili počet chyb, které budeme vytvářet a to je skvělý. Takže, jak budeme vytvářet postapokalyptické sci-fi? Já myslím, že postapokalyptické sci-fi bude... Já bych to hrozně rád nechal nějak podobně. Dialogy. Jak jsem to měl předtím? Dáme 20, 40, 40? Měl jsem to nějak podobně?
Já si myslím, že postapokalyptický sci-fi bude mít strašně velký důraz na to, jak to postapo vypadá, jak to funguje. U toho jsem já osobně strávil strašně hodně času. Dialogy jsou prostě strašně důležité. Víš co, já zkusím snížit dialogy a uděláme to takhle. Já hrozně nerad čahám na dialogy. Hlavní postava bude asi Trey nebo Ellet, těžko říct, uděláme si potom tohle. No a teďka, emocionální tenze, elementy konfliktu. Já mám strach na tohle šát, já to mám tak 40-60, myslím si. Jestli to bude intimní nebo epické, řekl bych, že to bude taky velice podobně, upřímně řečeno. Tyhle dva posuvníky jsou pro mě osobně často... Já to možná nechám 50-50, protože máme více postav, ale zároveň se jedná o velké věci, že jo, přistáli mimozemšťani, velká věc, postapo. No a teďka jednoduchý plot anebo komplexní plot. Opět, moje knížky mají jednoduchý plot, necháme to 70-30, možná dáme 65, jo, takhle. A teďka máme, pozor, máme fokus, originalita, idea, hluboké charaktery, charismatický protagonista, olala. Dáme si hluboké charaktery. Charaktery si myslím, že je něco, na čem teďka poslední měsíce trávím co nejvíce času, aby to bylo lepší. Tak si to zvolíme i tady ve hře. Máme tady New Generation of Devices. OK, máme psací stroje, v tuhle chvíli je samozřejmě nebo potřeba, protože stojí plno peněz a píšeme a píšeme a píšeme. Nejlepší knížka, kterou kdo napsal, je v tuhle chvíli opravdu Ariela Stříbrné město, protože jsme na tom nejnižším týru, takže tyhle čísla neděse. No a teďka tady máme, musíme si vybrat, počkej, jak já to přečtu. OK. Dre je poslední mechanik v postapokalyptickém světě, cestuje s spálenýma pustinama, opravuje roboty v přeživším. Není to úplně přesně, ale je to dost blízko na to, abych si zvolil cokoliv jiného. I když to bude úplná blbost, tak to si myslím, že to bude fungovat krásně. Fajn. Tak jo, proč sakra práce ne? To jsem teda velice, velice zvědavý, co se z toho teďka vyvine, jako bude mít další možnost. Tak, tohle vypadá taky zajímavě. Jednoho dne Dre objeví robota, který má vědomí jeho původního majitele. To zní taky zajímavě. Vypadá celkem hezký konflikt a ptá se na otázku, se život jakožto robot nebo život jakožto člověk, co to je, co je lepší, co je rychlejší, to se mi velice líbí. No a teďka tady máme finální ending a finále máme teda nic moc, Drake se rozhodne pomoct robotovi, ale robot je nakonec moc silný a ovládne svět. Dre se rozhodne pomoct, ale svoje vědomí přesune do těla robota a uteče z města. To mi přijde celkem zajímavé. A nebo že já si zvolím tady tohle, že si přesune svoji mysl, protože by si myslím, že to mohlo dát ten pěkný kontrast právě v tom, že jestli se celou dobu stará o toho robota a najednou se stane robotem, tak co si myslím, že mohlo být fajn. Uvidíme, jestli jsme to zvládli dobře. Těžko říct, v každém případě máme hromadu prestiže, že jsem první, jsem nad Sapkovským, tohle je skutečně fantazy. Očividně nemožná, nereálná věc a v tuhle chvíli budeme využívat veškeré body, abychom udělali samozřejmě lepší revizi, protože ta revize finálně je klíčová. Takže můžeme si možná zvolit tady tohle Johna, ale já to udělám sám, ta změna je minimální. A budeme teda pracovat na revizích, dokud se nám to neopraví. Takže 46, 45 jedeme a samozřejmě to bude klesat, budeme plýtvat všechny tyhle body. Koho to zajímá, opravili jsme 8 chyb, jedeme dál, tohle bude tip-top knížka, ta finální revize. Je to právě ta finální revize, kde se dějou strašně magické věci, kdy vážně proza hezky roste ke světu. A moc se mi líbí, co se vlastně děje. Já aktuálně knížky píšu ve třech fázích, kdy víceméně napíšu, posílám alfa čtenářům, ty mi pošlou zpátky, opět tohle nefungovalo, to nebyla blbá scéna, tohle je úplná hloupost, takže tam vznikají takové ty velké spíše změny a potom, když se to odešle nakladateli a potom beta čtenářům, tak potom už se ladí po té beta verzi už vysloveně jako takové, ať ten jazyk té knihy je krásný. Takže to si představuju, že děláme vlastně už teďka, protože jsme vyplýtvali hromadu vodu, zatímco všichni ostatní přidali nové knížky. Chce duel. Chce o peníze se vsadit. Já si myslím, že se s ním, já jsem ochotný to zkusit. Pojďme. Já jsem na téhle knížce vsadil vlastně všechno, co mám a co vlastním. A investovali jsme do 1.37, nice. A uděláme teda ještě jednu revizi, ať máme fakt nula chyb, což si myslím, že je přestřel. Ale to vůbec nevadí, uděláme to takhle, teď už máme sázku. Bohužel, to je taky zajímavý, protože my jsme teďka strávili hrozně času nad tím, že jsme vlastně plýtvali svůj čas a mohli jsme vydat další knížku na zbylé více prestiže. Je to zajímavý. My jsme editovali jsme 14 měsíců. Já jsem odkaz trojku, teďka finální díl editoval 2 týdny. Je šílený. Takže pozor, yes, co to je za, no ale tak to jsou numera a čtenáři jsou absolutně v jednom ohni. There's a plot, there's a style, but it lacks soul, nemá to duši, no to je blbý, když tohle někdo napíše, to se těžko opravuje. V každém případě, dívej se na to jede, Sapkovský si může jít trhnout nohou, výborně, end of stage, jenomže já jsem to nestihl, ale ne, já jsem to pořád prohrál.
Protože kdybych to možná vydal dřív, abych to stejně nestihl. V každém případě pan Sapkovský mě porazil, což si myslím, že je naprosto poetické. A my se teďka teda samozřejmě... Pozor! Očividně ano, to vůbec nevadí. Neměl jsem nejvíc, ale podařilo se mi rank upnout. No a teď jsme ve stage 5, kde v tuhle chvíli já, pan Palanik, to nevím kdo je, Zarya 5, a ty vůbec neznám. A zase je tady Sapkovský, komu to mě bude. No a naším cílem teďka není být nejlepší spisovatel, ale napsat nejlepší knížku, ale zase se nacházíme v té situaci, kdy nemáme žádnou prestiž, ale můžeme jít do obchodu a nakoupit si třeba nějaký ten kurz, aby se nám psalo trošičku lépe. Což znamená, budeme chtít být trošičku rychlejší editor, nebo se budeme snažit mít lepší prodej a podobně. Je to celkem zajímavá hra, dámy a pánové. Myslím si, že to velmi vyvstává z toho původního Game Dev Tycoon a tak dále. Nicméně je to maličkatý titul, který si myslím, že zabaví tak akorát na dlouhou dobu. Nicméně, pokud jste si někdy chtěli zkusit napsat knížku a psát je nuda, tak si to zkus aspoň v téhle hře. Doufám, že se vám tady tohle video líbilo. Já musím říct, že mě opravdu bavilo udělat si takovouhle hezkou paralelu. A ty vole, to, že to skončilo tak, že jsem dokonce napsal nejlepší knížku, no tak to je naprosto fenomenální. Dámy a pánové, mějte se naprosto krásně. Děkuji moc krát, že jste na tohle video koukli. Doufám, že se vám pomohlo rozhodnout, jestli tato hra stojí za váš čas anebo za vaše peníze. No a v tuhle chvíli mi dovolte, abych také poděkoval všem členům, kteří tady mají placené členství umožňující mi kupovat hry podobného ražení, protože bez vás by to skutečně nešlo. Díky moc, mějte se krásně a zatím čus.